A každý jste vyrobili svůj? Paš Lucko, mohla bys mě jeden ukázat na kameru? To je pěkný, to se vám povedlo. Vítáme. Tak povídej, máme video, začnete vy? My je hoďte. Můžete začat vy. Takže? Ale vás poprosím. No. Pojďte na mikrofon, aby jsme vás počuli, dobře? Dobře, takže my jsme si, jak jsem říkal, udělali v rámci našeho projektu o těch osobnostech, tak jsme do toho Cyrila Metoděje, kterého ještě mám rozpracovaného, ale mezi tím jsme hráli hru, kde děti hledali Cyrilo Metodějský kříž, a potom, až ten kříž nalezli, tak vlastně ty kříže si vyrobili a vypálili z keramiky. Takže každýho má a teďka vám děcka to přijdou ukázat na kameru. Takže děcka, pojďte sem. A máme kříž. A děcka vyrobili i pro vás kříž, protože řekli, že kamarádu na Slovensku musí taky poslat. Takže příští týden ho dostanete poštou. Pisárovi Michalovi Tretěvi. Prosím o učitela, který ovládá slovenský jazyk a dokáže učit můj vnuk.